Teď je Slovan Podlesí byl pořadatelem atletického pětiboje na kuřimském stadionu, který probíhal také 3. října. Soutěžilo se ve skoku do dálky, v hodu oštěpem, v běhu na 200 metrů, ve vrhu koulí a v běhu na 1500 metrů. Všichni zúčastnění sice závodili společně, ale hodnocení byly v kategoriích žen, mužů a veteránů a časy v běžeckých disciplínách a výkony ve vrhačských disciplínách byly pouze základem pro výpočet srovnatelných výkonů v daném věku. K tomu má k dispozici Aleš Sikora, hlavní pořadatel atletických závodů v Kuřimi, propočtové tabulky a s jejich pomocí výsledkem výpočtu jsou dosažené body. V kategorii žen zvítězila Lenka Slabáková z AK Olim Brno celkovým výkonem 1703 bodů a v absolutním pořadí skončila na 8. místě. Dosáhla nejlepších výkonů běhu na 200 metrů, v kouli a běhu na 1500 metrů. Druhá skončila Zuzana Hlucháňová z Kuřimi, která měla nejlepší výkony v dálce a v oštěpu a v absolutním pořadí skončila 9., dosáhla bodů 1615. Třetí byla Veronika Paceková z AK Tišnov, která dosáhla 1429 bodů a v absolutním pořadí skončila na 13. místě. Čtvrtá byla Kateřina Tajovská ze Stínadel, tedy samozřejmě kuřimských, jak jinak, dosáhla 1300 bodů rovných a v absolutním pořadí doběhla na 18. místě. Pátá byla Tereza Vančurová v kategorii žen z Kotvrdovic, dosáhla 1146 bodů a v absolutním pořadí byla 20. Šestá byla Kristýna Málková z Jedovnice, v absolutním pořadí byla 23., získala 978 bodů. Sedmá byla v kategorii žen Jitka Cvínerová z AK Tišnov, dosáhla 797 bodů a v absolutním pořadí byla 26. Mezi muži vyhrál Ondřej Doležal z České, který měl nejlepší výkony v dálce, oštěpu a kouli. Dosáhl celkově 2108 bodů a v absolutním pořadí byl 3. Druhý skončil Jakub Dušek z AK Tišnov, který dosáhl nejlepšího času v běhu na 200 metrů. 1786 bodů získal celkově a v absolutním pořadí doběhl 6. Třetí byl Martin Konečný z AK Tišnov, získem 1712 bodů a v absolutním pořadí byl 7. Nejrychlejší běh měl také v kategorii mužů a tak získal nejvíce bodů. Čtvrtý byl Jakub Vančura z Kotvrdovic, který získal 1541 bodů a v absolutním pořadí doběhl 10. Pátý byl Luboš Sikora z Brna, který získal 1483 bodů a v absolutním pořadí skončil 11. Šestý Vít Sikora, to je Slovan Podlesí, který dosáhl 1406 bodů, v absolutním pořadí skončil 14. Sedmý byl Ondřej Hanžel z Kuřimi, který dosáhl 1391 bodů, v absolutním pořadí doběhl na 15. místě. Osmý v kategorii mužů byl Josef Nehybka z Orla Brno Židenice, dosáhl 1364 bodů a skončil v absolutním pořadí na 16. místě. Devátý byl Martin Hanžel z Kuřimi, získal 1355 bodů, v absolutním pořadí byl 17. Desátý Michal Pešek z Kuřimi, dosáhl 1235 bodů a v absolutním pořadí skončil 19. 11. Martin Čafář, to je Slovan Podlesí, dosáhl 1077 bodů a v absolutním pořadí byl 22. 12. v kategorii mužů Ondřej Tučka, Orel Brno Židenice, dosáhl 870 bodů a v absolutním pořadí byl 25.
13. Josef Bláha z Kuřimi, který získal 263 bodů a absolutně je hodnocen na 28. místě. Ten startoval pouze v oštěpu a kouli. V kategorii veteráni vyhrál Břetislav Jílek z Brna se ziskem 2678 bodů a v absolutním pořadí byl hodnocen jako první. Druhý skončil Martin Skiba z Brna 2413 bodů a v absolutním pořadí skončil druhý. Třetí byl Aleš Sikora z Téje Slovanu Podlesí, který získal 2018 bodů a v absolutním pořadí skončil čtvrtý. Čtvrtý byl Martin Sebera z AK Tišnov, který dosáhl nejlepšího výkonu v této kategorii v běhu na 200 metrů, dosáhl 2009 metrů a celkově v absolutním pořadí skončil pátý. Pátý byl Jaroslav Jurča z Brna, který v absolutním pořadí byl 12. se ziskem 1472 bodů. Osmý Marek Sikora z Kuřimi v absolutním pořadí byl 21. se ziskem 1124 bodů. Sedmý byl Jaroslav Mrkos z Kuřimi, který získal 961 bodů a byl v absolutním pořadí 24. Osmý byl Luděk Čumpelík z Brna, který startoval pouze ve skoku do dálky a získal 310 bodů. V absolutním pořadí byl hodnocen jako 27. Luděk Čumpelík se bohužel zranil při dálce, takže nedokončil. Ale 28. místo teda získal Josef Bláha, 263 bodů. A 26. místo a 7. v kategorii Jitka Spinerová. Místo. 25. místo a 12. v kategorii Ondřej Tučka. 24. místo Jaroslav Mrkos, 961 bodů. 23. Kristina Málková, 978 bodů. 22. místo Martin Šafář, 1077 bodů. Já jsem musím vám titulovat. 21. místo Marek Sikora, 1124 bodů. 20. místo Tereza Vančurová, 1146 bodů. 19. Michal Pešek, 1235 bodů. 8. místo Kateřina Tajovská, teda 18. místo, 1300 bodů. 17. místo Martin Hanžel, 1355 bodů. Tak, 16. a teď Nehybská, 1664 bodů. 15. Ondřej Hanžel, 1391 bodů. Tady rovnou Demerel. Tak, 14. místo Vít Sikora, 1406 bodů. Tak už se pomalu dostáváme k umístění mezi v kategorii 13. totiž Veronika Pacelová, 1429 bodů, je zároveň třetí mezi ženami. Takže dostane drobnost ještě. 12. místo Jaroslav Jurča, 1472 bodů. 11. Luboš Sikora, 1483 bodů. 10. Jakub Vančura, 1541 bodů. 9. Zuzana Hlucháňová, 1615 bodů, zároveň druhá v kategorii. 8. místo a 1703 bodů Lenka Slabáková. Nejlepší bodový zisk mezi ženami dneska. 7. místo. Sedmé místo celkově a třetí mezi muži Martin Konečný, 1712 bodů.
šesté místo, ano, třetí místo mezi muži. Šesté místo celkově a druhý mezi muži Jakub Dušek. 1783 hodin. Tak, páté místo celkově a čtvrtý mezi veterány Martin Severa. Tak, čtvrté místo celkově a třetí mezi veterány Aleš Sikora. Výborně! 9 bodů před Martinem. Díky skvělému finiši na patře. Třetí? Třetí, jo. A třetí místo celkově a vítěz mezi muži Ondřej Doležal. 2108 bodů. Teď dva, co měli suverénně nejvíce bodů. Druhé místo Martin Skiba, 2413 bodů. A první místo celkově, první místo mezi veterány Břetislav Jílek, 2678 bodů. Ježišmarja, to je fantastický. To je burčák letošní. Aldo. Jo, zvládli jsme to. Bohužel s jedním zraněním, to mě mrzí, ale... Ještě než utečete úplně, asi já aspoň vyfotím a pamatuju. Jestli mi to podaří. Lezem se tam? Jo, tam se. Tak. Udělejte sír.